tady pan manažer s Audinkou. Jdeme tady něco pokoupit v Kauflandu, protože zítra chceme vyrazit na nějaký trip, ještě nevíme vlastně kam, to se dozvíme a vy se to taky dozvíte za okamžik. Takže něco k žrádlu na zítra. A já si jdu koupit nějaký balzám na rty, protože mám podrážku místo rtů. A vůbec nejsem nachcípanej. Yes. Tady si budeme hezky prdět pod 2 dekama. Není to moc velký, ale pro nás velký kluky to stačí. Dzień dobry. Bája vytáhnul lyžáky. Krásný, aby se nestratil, tak se takhle hezky vidět oranžový. Až někde s kapem, tak nás najdou. A už tady máme Vánoce a snížek. Vlogísek, tady si můžete povšimnout, kdo zvolil správnou obuv. Můžete napsat v komentářích. Jeden můj sledující se dívá. Nějaká chajíčka. A tamhle bych chtěl Pája jít. Přímo nahoru. Jak už potkáváme šílený Poláky s cepínama, takže jsme si je dneska mohli vzít asi. Aby jsme vypadali stylově. Ale až zítra. Papa. Brečím, už zase brečí ten Pája. Vždycky ho někam vytáhnou, on brečí. Kotníky a kolena. Ach jo. Ale já už kurva nevládzem. No, pára z prdele, dejchám. Nemůžu okysličovat nosem, tak dejcháme i zadkem. Tak je myslím počasí, tak je tady až moc Poláků a Čechů. Jako takovýhle setup jsem ještě na sobě neměl. Trakový boty a mačky, jak vidíme, jak to bude fungovat. Kde pak máme Páju. Jiříkovi Střevíce a vrchol před námi. Horská služba. No není to nádherné. Pája, řekni nám své pocity. Bylo to až moc lehký. Bylo to moc lehký. Ale vypadá to jako krásně. Ale zítra jdeme vlastně 2krát. Mně se z toho klepou nohy. a jakoby Napřímo jedem zítra. Trošku se mi z toho klepou nožičky, ale dneska. No nic, dáme Coldrex a bude dobře. Dobrou chuť. Gastronomické okénko. Už došlo na nejhorší, už se jenom nechám jíst. Mrtvola. Už mě jenom položí do toho černého pytle. Ukáž ještě triček. To nestíhá ani ta kamera pobírat. Karta se obrátila, já jsem vytáhl svoje jediný suchý boty. A pan manažér ve vestičce vzal svoje sporťátky. Tak zase vypadám jak dement, jak degeš. V alpinistických botech jdu na večeři. Jo. Až teďka jako mi došlo, že jsem vlastně dostal ke guláši, jsem dostal nějaký dressing, okurku, mrkev a nějaký salát. Vlastně úplně stejnou oblohu, co se dostává k hranolkám a k nějakému kuřecímu stejku. Zajímavé kombo. Máme tady jednoho kluka na vdávání, nebo na ženění. Kluka na vdávání, kluk na ženění. Úplně soběstačnej. Vzal si štítíčko,
Kuba si zaštěl kapsu. A nám Klárka přivezla z Tajvanu takovouhle specialitku. Milk peanut soup. Takže dáme taste test za chvíli. Jo, je to. Studuješ kudyma? Dneska se ztratíme. Co? No, tady tomu, s Crazy Wolfem. Nechce stávat, ještě mi krade Crazy Wolf, ale východ slunce máme nádherný a tohle je naše skromná chadíčka. Pája, brutálně zbalený batůžek s cepínem, bodky. Ti ladějí boty s karabinou a boty s cepínem. Mega vystylovaný. A ještě Crazy Wolf. Nevím. Petr Pavel. Už se škrábeme nahoru někam. Nevím kam. Někam do sedla. Pája už to chce vzdát. Tady má sedlo. Tam je hráz. Pája už to tady chce zakempit. Už se vidí v sauně. Ale to je hezký, ten kontrast mezi podzimem a zimou. A mně je kurva zima. A jdeš? A jdeš, tam kolem ty skály třeba. Jo. Jdeme nahoru. Pája má vždycky být nápady. Už máme za sebou 600 výškových. A už to začíná být znát. On Pája právě vstal z gauče, ani se nezapotil ještě. Tady nás čeká sauna a dál už nejdem. Čeká nás možná tak Red Bull a nejspíš, no já to neodhadnu asi, jo. Kde je nějaký jezero, tam by mohlo být nějaký jezero, tak tam se vytáhneme a pak tady po hřebínku to obejdem snad. Já bych chtěl poprosit Red Bull o sponsoring, jelikož jdeme udělat úplně neskutečný výkon. Tam ještě nikdo nešel, takže to je pro výstup. Myslím si, že to bude na Zlatý Cepín. To je ještě, co bych vám řekl. A ještě hezký knír a rýmu. Konečně se nemusím bát. Mám tady odborníka na laviny, který mi přesně vysvětlí, jak to funguje. A to není podnos, to se nešňupe. Jaký máme lavinový stupeň, mistře? 4,5. 4,5. Naštěstí jsme vybavení na lavinový stupeň 4,5. Takový jednonástupový žvárko a jdeš. To zdokumentujeme teda. Pája úspěšně navlíknul mačky, možná obráceně, možná ne, ale jednu ztratil. Takže o kurva, moje mačka, nebo mačku. Menší stresy, ale pořád svítí sluníčko, ještě nezapadlo a když tak prý máme čelovky, takže je to cajký. Hezky do záběru. Tady jsme viděli nějaký stopičky, tady bychom měli jít. Tamhle se asi vyhrábat do toho žlabu, to si myslím, že bude jako nadlidský výkon, nevím, jestli tam někoho nevidím. A tamhle jsou kluci, co se hrabou po žlutý. Při nejhorším tady dáme jenom takový krátký hřebínek a zdrhneme tady zpátky po žlutý zpátky. Uvidíme. Menší update. Tam se někdo škrábe, nevíme jestli dolů nebo nahoru. Tady můžeme vidět tu neskutečnou práci na mačkách. Už je to zkušený borec. To máme první lezení. Taková 3, 4. Co si o tom myslíš, Pájo? Jak to zvládáš? To je easy. Tak si tam cvakni, vole,
Tam na to Ocetku. Co? Pána? Tady kamarád. Dejcha nám na paty. No, tak situace se lehce změnila. Už máme ten panenský sníh, který si prošlapáváme. Pája nasadil helmu, takže to něco znamená. Výhledy se totálně skryly, vole. Ale máme tady řetěz a to je naše cesta, takže dobrý. A při nejhorším to zbobujem dolů. Dobré, pojď. Pomy trošku fučí. Tady jsem udělal brázdu nám. Můžeme prolíst tuto převěj. No, nedá. Ty vole. Uj. Nevím, jestli je ta cesta. Jsi špatně? No. Myslíš, že ní? Tady jsme uvážili, že to bude lepší líst tudyma, než tady to takhle traverzovat. To je hezký. Už jsme v suchu. Ty vole, až pták. A kámoši ptákové? Nazdar ptáků. Let's go. Polská power. Polská síla. Come on. Let's go. Say hello to video. Hey. Yes. Přehodnotili jsme situation. A jdeme kolem jezírek zpátky dolů. Začalo nám sněžit trošku víc. Takhle jsme další skupinku Poláků. No a bude to ještě dlouhé dneska. Už máme jen tak 4 hodinky světla, takže úplně ideálka. Opa. Nazdar, kozorohové, moji druzi. Kozy. Kde je tam moc ten? Ten zmizel už. Tady je taky koza. Zasněžená. Dědeček Hříbeček. Vodopády si Klavica. Máš dobrou břečku na hlavě. Břečku? Aha, to rozstává. No a nás čeká tobogán dolů. Ty jsi nachcený. Ale zahřálo mi to. Zahřálo mi to. Dáme si dáme s týpkem v Jägermeister. A zahřálo mě to krásně. Dal bych si ještě jednoho. Prý na půl a teďka už bych chlastal. Týpek mi zkouknul boty, Simons. Skarpa not good. 50-50 a zalili jsme to Jägerem a dobrý. Jdeme dát tu nějaká. Už tady dáváme kebabas. Tu nějakou z kebabos. Tamhle Poláci nahánějí stojku na stromě, vole. Ty vole, hezky. Mám to na videu. Večeře. Už se nám krmí večeře. Proč se pím? Víš, zakuchneme jí. To ne. A tam někde vzadu jsme potkali skupinku lidí ale teď se na nás kouká. Potkali jsme skupinku Erasmáků z Madeiry. Jsou na Erasmu tady ve Varšavě. Velká náhodička, měli vlajku Madeiry. Tak náš příběh končí tu u bankomatu a nějakým baru, vole. To není zajímavé. Podstatný, ale podstatný je, že jsme měli zaplatit 30 polských zlatých za svezení, no a tenhle bankomat mě krásně odrbal, jelikož jsem musel vybrat 40, ne 30 zlotých a stálo to 400, a kdybych to někde vyměňoval normálně, to stojí 240, takže svezení zpátky za 4 kg, ale jsme zpátky a teďka pro mě musím dojet Pája, protože toho jsem vyklopil u ubytka a já jsem musel jet s pánem a vybrat. A nebo jsem taky mohl utéct, ale to jsem neudělal. Včera jsme jako byli v nějakém totálním zapadáku, jo. Dneska nám tady paní rozsvítila svíčku a vidím tady 4 hvězdičky, no. Ještě, že dneska jsme Pája. Člověk prostě, to je úděl vlogera, no. Co Pájo? Líbí se ti porce? Vypadá to dobře.
Jdu na něj. Dobré. Dobrou chuť. Už? Už to jede? Pojďme se podívat, co můj sponzor, teda Klárka, přivezla z Tajvanu. Moje oblíbené Milk Peanut Soup. Tahle vyfikundace se mi moc líbí. Pojďte se na to se mnou podívat zblízka. Můj kameraman je velice zkušený, takže budete moct vidět tyto záběry velice unikátně, hodně zblízka. Koukejte na to. Počkej, ASMR, jak to cvakne. 1, 2. Tuhle lžičku budu nosit s sebou hodně dlouho v ledvince ještě. Uštěčka. Cítím na tí říce, že není stezka. A tak, oh fuck, to smrdí. Blídí to? Udělej detailní závěr. Trošku si... Fakt tam jsou, ty vole. Já jsem myslel, že tam nebudou. Smrdí tak? Zemiáky. Zeměňáky ukáž? Máš pravdu. Dobrou chuť. To když se vyzvracím, to pošlu zpátky, ono to bude Pošli to zpátky do toho, no. Fakt jsem se... Tak nejdřív dám vodíčku, takhle. Já jsem zvědavý na konzistenci. Jsou ten soup, no. Je to slaný? Ty vole, já nevím. Je to takový nasládlý. Nasládlý? Takže... První dojmy. Ty buráky nemají žádnou konzistenci. To je jak... Co to rozplývá úplně na jazyku. To je jak mouka. Mouka s vodou, sladkou. Jestli tohle má jako v Tajvanu jako snack děcka ve škole, tak je fakt lituju. A někdo tam je určitě napsaný traditional, to znamená, že taková past na turisty. Traditional dessert, co? Jo, tady. Traditional favorite. Nevím. Jestli jakoby při válce v Tajvanu jim to tam nezůstalo, jen tam jak na to nahodili prostě jiný obal, že je to traditional, takže z vojenského jídla udělali traditional dessert. Ale samozřejmě Klárce moc děkujeme za takový zážitek. Jsem lehce nervózní, tak mě omluvte. To vypnu.